Vážení prezidenti Ukrajiny, Ruska a Běloruska. Byzantský katolický patriarchát vám oznamuje historickou událost, která se uskutečnila v intencích ukrajinského, ruského i běloruského národa, jejichž zástupci jste před Bohem v této závažné době vy. Zasvěcení těchto tří národů přesvaté Bohorodičce se uskutečnilo 8. ledna 2013 v Kyjevě v areálu Kyjevo-Pečerské lávry. V roce 1917 bylo v portugalské Fatimě proneseno prorocké slovo. Pokud se Rusko obrátí, nedojde ke světové katastrofě. Toto prorocké slovo bylo spojeno s podmínkou zasvětit Rusko přesvaté Bohorodičce. Ježíš v hodinu své smrti viděl stát pod křížem svou matku a učedníka. Tehdy řekl učedníkovi: Hle, tvá matka. Učedník přijal Ježíšovu matku do svého nejvlastnějšího, staroslověnsky vosvojasi, řecky eista idie. Bůh skrze proroka Ezechiela božímu lidu přislíbil: Dám vám nové srdce i nového ducha. Ezekiel 36:26. Duchovní transplantace se stala na Golgotě v hodinu Kristovy smrti. Tajemné tělo Kristovo, církev, zde zastupoval apoštol Jan. Novým, neposkvrněným srdcem je matka Kristova i matka církve přesvatá Bohorodička. Ona jediná byla pro zásluhy svého syna uchráněna tragického dědictví hříchu po první ženě Evě. Slovy hle, tvá matka, Ježíš dává svou matku, tedy nové srdce, první církvi a v den letnic dává rodící se církvi nového ducha. Zasvěcení národů Ukrajiny, Ruska a Běloruska přesvaté Bohorodičce je duchovní realitou, která má nesmírný význam v boji proti systému zla a temnoty. Tento boj za spásu Kyjevské Rusy započal svatý Vladimír, když vhodil pohanského bůžka Peruna do Dněpru. V Kyjevě v roce 988 pak přijal Krista a jeho evangelium. Kníže Jaroslav Moudrý později zasvětil Kyjevskou Rus Bohorodičce. Požadavek, který byl dán v roce 1917, vyplnil patriarcha byzantského katolického patriarchátu Eliáš. V zásvětné modlitbě je ukázáno na ideologii Antikrista, která skrze čipizaci pod číslem apokalyptické šelmy a takzvaný jednotný registr zavádí totální kontrolu každého jedince. Rovněž je zde zmínka o zvráceném gender myšlení, které likviduje všechny morální, přirozené i křesťanské hodnoty a je spojeno se zločinnou juvenilní justicí. Akt zasvěcení je pronesen v boží autoritě prostřednictvím nástupce apoštolů a proroků, patriarchy Eliáše. Ukrajinu, Rusko a Bělorusko zasvětil autoritativním výrokem: Zasvěcuji tyto tři slovanské národy přesvaté Bohorodičce. V oblasti politické může vláda svou autoritou stanovit zákony, které na daném území platí. Podobně i v duchovní oblasti platí tento princip. Ježíš řekl apoštolům: Cokoliv svážete na zemi, bude svázáno i v nebi. Matouš 18:18.
tedy zasvěcení těchto 3 slovanských národů přesvaté Bohorodičce, se stalo nezvratným historickým činem, který má rozhodující vliv na jejich budoucnost. Na závěr zásvětné modlitby je výzva. V tomto roce každý den věnujte aspoň hodinu rozhovoru s Bohem. Přesvatá Bohorodička, kterou jsme přijali za svou matku a zasvětili jí Ukrajinu, Rusko i Bělorusko, šlape nyní na hlavu pekelnému hadu. Vážení prezidenti Viktore Fedoroviči, Vladimíre Vladimiroviči a Alexandre Grigorjeviči, kéž tato duchovní jednota vašich národů je společnou hrází proti globalizačnímu tlaku, který je vyvíjen nadnárodními institucemi prosazujícími satanizaci a autogenocidu národů, tedy i Ukrajiny, Ruska a Běloruska.